Kecám. Čiže budete vědět, já jsem s Karou vítej, že u dnešního videa. A všechny videa, co jsem natáčel a chtěl dát, teďka už byste mohli mít videa na YouTube, ale ono se to muselo pokazit. No a teďka jdeme k týhle, že no, jmenuje se to Pixman nebo Pacman, já nevím, počkej, Pacman, a je to. Fogo, všechny díly se natočil, ale mohu si to je pojedlo, protože někdo tady mluvil moje jméno a tak, no. No a teďka jdeme natáčet tady, no. Teďka už doufám, že nikdo neřekne moje jméno, jinak už mu tak vrazím. Jo, ale tady jsem no Ener. Čusiky lidičky, jmenuji se Ener 025. Jo, a tady. Hoši, co dělám? Hoši, a teďka už jdeme, už jdeme. Ty krásu. To hraju, teď to hraju už asi po druhý. Jo, go strike! Pojď, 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 pojď! Všechny! Jo. Go strike! Go! Strike! Jsem byl obklíčenej! Vidíš, chytli mě! Go strike, hutu! Pane, kudy, tudy, tudy. Ty, obklíčíme. Ne, ne, ne. Ne, já to udělal, že jsi špatně. Paninko Maria, babou řeska. A teďka už mě nesmí chytit. Teďka už slibuju, počkejte. Už hraju mordě dlouho, ještě mě nechytili. A už tady mám zase stejně jako předtím. To je musí. Jdu na nějaký styly. Skia, Skalda je prostě nej, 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 nej. Mayday, mayday! Pojď to dáš. Jo, je, je. Neboj. Ne, já myslím, ne, ne. Proč jsem nešel jinam? Proč jsem musel jít zrovna sem? Ne, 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 ne! Co děláš ten tablet? Tak lidi, tady to byla taková malá ukázka na Pikmina. Doufám, že se vám líbilo hlídnutí. Pokud jo, dejte palec nahoru, pokud ne, dejte palec dolů. A pokud se vám to líbilo hodně, tak dejte tam takhle někde. Takhle tady je u toho oka, tady tak pod videem je odebírat a budu to mít, jo. No, pardon. No a já se s váma loučím, Jener. Čusiky. Takže u příštího videa. Takže skáleň vlastně. Počkat, tak se to říkám a už vím. Mějte se krásně, skáleň vlastně a čau. Ne, kecám, co si musíte dělat.